Zdravíčko, zdravíčko, zdravíčko. Vítám vás ve hře Mates and Magic. Není to Mates and Magic ve StarCraftech 2, ale je to normální klasický Mates and Magic, který tvůrci Mates and Magic ve StarCraft 2 rozhodli se, že udělají hru ze StarCraft 2 a udělají klasickou Mates and Magic hru. Obávám se ale, že budu muset být kritický i přesto, že mi pánové tvůrci Mates and Magicu dali zdarma klíč i mému kamarádovi, velkému kamarádovi Carterovi, který taktéž dostal klíč k tady tomu Mates and Magicu a oba se tomu stavíme dost kriticky. I když má to 18 kladných hodnocení a žádné negativní hodnocení na Steamu, tak já tomu hodnocení na Steamu dávat nebudu. Za mě by to bylo trošku záporné hodnocení. Nechci tuhle hru nějak jako hodnotit zle. Ona v podstatě nabízí, v podstatě konceptem Mates and Magic nabízí. Ale jediný tahák, který je úplně nejvíc super v téhle hře, je to, že když hrajete multiplayer Mates and Magicu, že vás ten multiplayer vtáhne do toho, že se tam stane vždycky něco jiného, že to nikdy nebude stejná hra, že máte proti sobě lidi, ty lidi jedou jinou taktiku a vždycky je překvapí to, že tam je jiná surovina, takže vždycky ta hra je záludná. Navíc záleží to na tom, i co na vás pošlou. A tady to chybí a tady to chybí a protože to tady chybí, tak to prostě nemůžu tomu dát kladný hodnocení, nemůžu. Ostatně uvidíte ve hře a myslím si, že i kdyby to tvůrci Mates and Magicu do té hry přidali, tak nemají šanci na úspěch z toho důvodu, že ta komunita je na StarCraft 2 a určitě nepůjdu ze StarCraftu 2, aby si koupili Mates and Magic, klasickou hru na Steamu, za 6,6 eur, když ji můžou hrát ve StarCraft 2 zadarmo a těch lidí tam, potenciálních hráčů, je spousty, spousty, spousty. Takže za mě to rozhodnutí udělat hru Mates and Magic jako takovou, že ji udělají na Steamu, je špatný. Tím neříkám, že by hra měla být nějak špatná, konceptuálně, to ne. Ale je to za mě rozhodnutí špatný s tím, že ještě za ní budete platit na Steamu. Když už bych teda něco udělal, tak bych si na to nějakým způsobem nechal za nějaký ten bonusový content zaplatit ve StarCraft 2, nějak to tam asi už jde, nebo nevím, jak to tam jde. Samozřejmě je tam systém donatů, ale nepředpokládám, že jim někdo dává donate, jako samozřejmě někdo jim dá donate, ale nepředpokládám, že se tak stane. Já jsem jim donate samozřejmě nedal. Nevidím to jako ostudu, samozřejmě pro mě už je donate to, že třeba jsem točil ty videa z Mates and Magicu, nevím, jestli ještě samozřejmě někdy natočím video z Mates and Magicu ze StarCraft 2, asi určitě jo, ale teď se bavíme o tomto Mates and Magicu. Spustíte si hru za 6,6 eur, žádná hudba, nic, my se jdeme podívat do hry, Start New Game. Vlastně kliknete na Start New Game, nic se neděje. Jste ve hře, absolutně žádný zvuk. Samozřejmě je to předběžný přístup, takže předběžný přístup prostě hodnotit nebudu. Když si tu hru koupíte, vidíte, odbíhávám tady čas, což mě docela děsí, protože já vůbec teď nevím, co mám udělat. Není tam žádný tutoriál nebo to. Já udělám jako první waveku, dám orka za nějakých 35 a za tady to už nemám peníze, takže si udělám dva orky. Nic víc si udělat nemůžete, nemohl upgrade, no můžete si tady udělat nějaké upgradey. Já si obsadím za 10 goldů maso, ale musím se tři podívat, co na to budu potřebovat. Když je to single player, myslím si, že
vidíte Go, že by tady si to mohl člověk, že by si to mohl spustit sám, nebylo by to od věci, tak já zaberu určitě minerály, tak dá mi to více, ne počkej, krystalů, tak to jsou asi krystaly, upgradenu to za jeden, třeba, já tuhle hru nehrál, takže se jdem podívat, já vlastně hrál jednu, abych to mohl hodnotit trošku, jako jsem jednou hrál, ale tady na tom není vlastně co zkazit, nebo teda co zkazit, co zjistit, prostě klasicky. Jsou tady důly, kliknu na to, můžu si postavit, co je další? Tady vám píšou, jaká je jich slabina. Dobře, tady je to, co na ně potřebujete. Máte tady 4 jednotky, drill beam, range a to je všechno, 4 jednotky, samozřejmě je to předběžný přístup. Žádná sláva, už vám to říkám hned teď z začátku. Jo, hra, která podle mě nestojí za 6,6 eur, ta stojí za to, aby vám ji nabídli zadarmo. A potom bych ji hodnotil kladně, ale za 6,6 eur tohle hodnotit kladně nemůžu, ale hodnotit to nebudu, protože je to předběžný přístup. Myslím si, že to je spíš forma, když hrajete StarCraft 2, a chcete tu hru podpořit, aby jste spokojený s hrou a máte ji rádi, hrajete méně než na StarCraft 2, super! Podpořte to tím, že si koupíte hru za 6,6 eur, protože ty vývojáři, co vytvořili tu mapu Mains & Magic, tak určitě měli skvělý nápad a je tam ten potenciál, že by v budoucnosti mohli něco dobrýho a zajímavého vymyslet, protože dneska už jako těch moc lidí není, co by něco zajímavého mohli vymyslet, tak by teoreticky mohli vymyslet něco zajímavě strategického, když samozřejmě nezůstanou jenom u téhle hry Mains & Magicu. Takže já jsem pro podpořit tuhle hru, podpořit ji koupí samozřejmě, určitě jo, ale dávejte si pozor, protože tahle hra vám toho nahraní moc nenabídne, dle mýho názoru. Každopádně vidíš, že se třetí vlna, já si myslím, že to asi už nedám, uvidíme, kolik dostanu peněz, dáme go, já už nemám žádný prachy a tohle je třetí vlna. Zhudba žádná, za 6,6 euro, prostě to je podle mě pro podporu fanoušků hru, nemám proti tomu vůbec nic, klidně to podpořte, jo. Někteří autoři si zaslouží podporu už jenom proto, že se starají o ten Mains & Magic i na StarCraftech, takže by si zasloužili i takovouto podporu. Tím, že si vlastně koupíte tuhle hru, tak je podpoříte a na nějaký ten klidný večer zahrát si to, proč ne, ale nečekejte od toho žádnou slavu. A zase aspoň je tam možnost si to zahrát single playerově, protože ve StarCraftech si to musíte zahrát multiplayerově. Jo, zase tak jako tohle to je, myslím si, že pozitivní. Ale jak říkám, předběžný přístup, hejtit to nemá smysl. 70-70, tady můžeme upgradeovat castle, který samozřejmě potom, když zklamou jednotky, tak drtí ty ostatní jednotky. Já budu šetřit, necháme to v klidu, dáme go a vylepšíme si potom to, nebo si postavíme troll supporta, který mě ale bude stát tady ty zelený, já tam přesně teď nevidím, myslím, že jich mám 13. Zkusíme drill beam, tak jednou jsem sundal, takže se ten drill beam hodil. Tak, 4 prošly, nic úžasného, takže nemám problém, zkusíme, já tady můžu vlastně zabrat všechno ve okolí, nebo na to potřebuji na to rádius. Takže já musím vytvořit nebo vyrobit nějakou akademii, ne, vlastně jakou, já, když tady to chci obsadit, tak bych měl obsadit nějaký pole působnosti a to pole působnosti by mě zajímalo, jak se zvětšuje. Vidíte, tady mám nějaký jakýsi rádius, jo, já zničím tady ty šutry a tohle ještě nevím přesně, jak to funguje, ale buď si můžu udělat trola, což udělám, trola supporta, potřebujem nějakýho rangera. Troll support je range 40, 15,5, takže on si střílí teda, předpokládám. A fire rate, HP regen, castle.
Takže tady nemůžu postavit budovu na to, abych postavil budovu sem a rozšířil rádius. Orc Monster, Goblin, Troll Support, Orc Melee, Drill Beam Rage, Poison, Mass Healing a... Podíváme se, jak zvládáme vlnu. Další vlna je Snake Man. Je to v podstatě něco jako na mobil hra spíš. Kdyby se to hrálo na mobilu, tak jo, tak by to bylo asi super, ale... Tady máme nějaký spell shop. Vůbec nechápu, co to je. Já tady můžu samozřejmě používat nějaký spely, které by mi pomáhaly v bitvách. Ono mu ještě nerozumím tady tomu. Ale je to určitě zajímavý add-on, nebo prostě add-on, jak se mu říká, jak bych to řekl po česku. Prostě dobrý add-on a proč ne? Proč ne? Já myslím, že proč ne. Teď zkusím vylepšit zlato za 24. Zvyšuje to rádius, takže to zvyšuje i ty rádiusy, se který se dostanete k další surovině. A teoreticky už velmi brzy bych to mohl obsadit. Jdeme go a maso zainvestujeme, aby jsme zvyšili o 20%. Potom ještě zelný o 20% a ještě můžeme další maso do toho narvat o dalších 20%. Takže do toho můžeme narvat dvakrát ještě to maso, aby to zvýšilo ty procenta toho přírůstku krystalů. Samozřejmě já teď zvyšuju krystaly, to není goldy, já už jsem se zblblej, protože tady je to zelený. No ale, no co se dá dělat. Zkusíme drill beam. Jedno to sundalo. On ještě healuje, tenhle ten support. Má nějaký docela ucházející damage, myslím si, že je stejný jako ten ork, ale ještě healuje k tomu. My si orka uděláme ještě třetího, s tím, že máme nějaký přírůstek krystalů, ty krystaly můžeme narvat ještě sem, o 20% zvyšilo se produkci a přidáme krystaly sem a tady sem. Tak a máme plus 2,4 masa, 2,4 masa. No, nově můžu zabrat za 16 goldů i... To je mana? Asi jo. Tak teď nevím, teď mi to tady neukazuje, co to je. Tak, tady bychom hodili na docela nějaké zrychlení, ale docela to trvá. Tahle vlna... To je golem, golem miličko, víc o něm nevíme, chceme se trošku přiblížit, to vypadá docela obyčejně, ale dobrý, support healuje, super, teď by to chtělo samozřejmě dalšího supporta a ten stojí 72, takže na to bych ještě musel chvíli šetřit, zkusíme ještě upgradenout to maso, maso za maso a zkusíme tuhle tu další surovinu trošku pozvednout. Do tohle masa jsem narval docela dost peněz, takže ještě jednou to vylepšíme, plus 4,8 masa a jedeme dál, income se zvedá nějak, nezvedá, takže go, další, ale když to takhle hraju, tak je to zajímavá ekonomická hra, i když je to takhle, tak nakonec, teď když to trošku hraju jakoby dál, než jsem hrál, tak to nevypadá až tak zle, jak jsem zprvotně řekl, takže bych to hodnotil tu hru víceméně neutrálně, ne až tak zle. Docela se mi líbí, že se tady objevují nějaké nové možnosti, že je tady trošku něco navíc, takže to přece jenom něco navíc tady. Hře dá, je tady prostě něco navíc a myslím si, že to hře trošku pomáhá. A když si myslím, že když té hře ještě něco dají, tak by z toho mohl být i zajímavý single player. Ale chtěl by to nějakou hudbu ještě. Chtěl by to nějaký tutoriál možná pro nějaký nováčky, protože dejte někomu tady tu hru, kdo ji nezná, tak se v tom absolutně, ale absolutně nevyzná. Takže bych tvůrcům doporučil, aby dali nějaký tutoriál, hudbu a nějakou lepší atmosféru. Něco, co si, prostě něco, já myslím, že tvůrci na to nejsou hloupí, aby tohle nezvládli, takže bych jim tady to určitě doporučil. Samozřejmě mě rozumět asi určitě nebudou, ale za mě prozatím neutrál. Když jsem chtěl říct, jako, že záporný, ale pro mě je to neutrální. A klidně bych doporučil tvůrce podpořit,
tím, že do toho těch 6,6 euro nadspou, klidně podpořte, myslím si, že si zasloužejí za to, jako mapu udělali ve StarCraft 2. Ale zatím bych to hodnotil neutrálně, hudba žádná a víceméně je to hodně strategický, do čeho vložíte peníze a musíte se chránit. Nevím přesně, kolik je tady vejvek, to si myslím, že bude na vás to zjistit, třeba to nakonec bude ještě zajímavější, než to vypadá, já ho sundám. Tak, dostal jsem méně peněz, protože mi asi prošel, takže o tom to je, když vám projde vám k té bezi, tak dostanete méně peněz, než kdybyste ho nenechali projít. A teď mi to samozřejmě projde. A já bych to utnul. Tohle je Mains & Magic. Děkuji samozřejmě tvůrcům Mains & Magicu za to, že mi poskytli klíč. Hodnotím tuhle hru neutrálně. S tím, že doporučuji určitě podpořit jí hráčem a Mains & Magicu, protože si to zasloužejí. A doufám, že se jim povede tahle hra vylepšit. A doporučil bych jim, aby to dali na mobila, protože na mobilu to bude dobrá hra. Na mobilu bych si to třeba i zahrál, ale chtělo by to ještě tam přidat nějaký možnosti. Tohle mi nestačí. Přidejte tam něco. Tohle mi nestačí, ale za mě neutrálně. Díky za klíč a doufám, že se vám podaří tu hru nějak ještě víc vylepšit a dodat tomu nějakou šťávu. Určitě by samozřejmě tomu lahodil nějaký multiplayer, nějakou možnost multiplayeru, ale myslím si, že je to zbytečný, že zbytečně multiplayer stejně nikdo hrát nebude a ten single možná nakonec tomu docela bodne. Trošku bych snížil možná i cenu za předběžný přístup, dát snížit cenu těm, co do toho předběžného přístupu půjdou a pak tu cenu zvýšit po vydání hry. Ale to si nejsem jistý, jestli to vůbec na Steamu jde. Podle mě to nejde, maximálně to jde potom dát jakoby v předběžným přístupu do slevy a potom tu cenu vrátit na původních 6.6. Tím by to ode mě bylo všechno a já děkuju. Mějte se a uvidíme se u dalšího dílu. Jestli souhlasíte s mým názorem, dejte like, jestli s ním nesouhlasíte, napište do komentářů, co vy hodnotíte kladně a co vy hodnotíte záporně. Já si myslím, že není co víc dodat, mějte se a uvidíme se u dalšího rádoby nějaký hry, takže děkuju, aha, vidíte, konec s koncem se sešel, mějte se.